Čus, já jsem zpět s novým videem a tentokrát je to zase ze zahraničí a já jsem teďka ve Španělsku v Malaze, takže bych vám v tomhle tom videu chtěl ukázat aspoň pár místních spotů. Oh man, Jakob Wenzel! Já tady nejsem primárně úplně kvůli ježdění, ale mám tady sebou kolo, takže jsem se chtěl určitě podívat aspoň na pár nějakých místních spotů a první z nich je Ruben Alcantara Skatepark přímo ve městě Malaga a je to docela velký areál, kde je velký betonový bowl, který je známý ze závodů Vans Pro Cup, takže velký BMXový závod, je to fakt veliký bowl. Potom je tady taková streetová plaza, je tady vertová rampa, je tady pump track a tady za mnou, samozřejmě jak můžete vidět, jsou i takovýhle docela pěkný trailsy. Ty skoky jsou ne úplně velký, ale jsou docela zábavný a pro mě je to v podstatě po tom úrazu první ježdění na nějakých dirtech nebo trailsech. Pojďme se podívat na to, jak tyhle skoky vypadají, jak jezdí. Ale půjčili jsme si tady auto a bychom se trošku podívali tady po okolí. A asi 15 km od města, od Malagy, je docela hezký asfaltový pump track, takže to bude první taková zastávka. Jsem na to docela zvědavý, vypadá to fakt pěkně, takže jdem se na to mrknout. Hele, je to tady docela pěkný. Hrozně mi to připomíná jako nějakou bikrosku, ať jak tvarem těch boulí. Prostě má to takový nádech bikrosový tratě. A já jsem si myslel, že je to asfalt klasický, ale je to betonový. A jako nemyslím si, že je to úplně nejlepší materiál na to stavění těch pump tracků, ten beton. Je to trošku takový klouzavý. Ale jinak, hele, je to pěkný, pěkně se tady jezdí, takže půjdu se podívat na to, jestli tady najdu nějaký transfery klasicky.
Ale bylo to tady překvapivě fakt dobrý, super jsem si zajezdil. Taková rychlá zastávka na našem roadtripu a než pojedeme dál, tak samozřejmě ještě vyřešíme rychle klasickou povinnost a to miniflip. A vzhledem tomu, že tady jsou vybetonovaný i ty zadní části těch klopenek, tak tady z týhle by ten flip měl být naprosto ideální. Takovej předák! Pěkný teda, pěkný. Jsem měl na mále dneska teda. Fuj. A my jedeme dál. Dneska jsme tady na takovým docela zajímavým spotu, jsou tady takový skákavý traily, je to taky kousek od Malagy a je tu asi 6 různých trailů, možná, že by to bylo trošku lepší na endurko než na toho dirťáka, ale je to vyhlazený, takže si myslím, že na tom to půjde úplně v pohodě, takže jsem na to zvědavý a uvidíme, jak to půjde. Kerem. Doufám, že se nestratím, to je tady totiž asi to nejtěžší. Pamatovat si tu lineu, kam chcete jet. Yes, teď pár skoků. Wow, tejblík. Jo. Wow. Shark fin. Yeah. Dobrý přestřel. Yes. Ah. Tohle je jeden ze spotů, který jsem tady určitě chtěl vidět. Tenhle ten rádius pod přehradou je opravdu legendární a hlavně v BMXový, řekněme, historii opravdu hodně známý spot, takže tohle jsem chtěl vidět. Je to mnohem složitější, náročnější
než jak to vypadá na videích. Tam to samozřejmě vypadá, že je to perfektní rádius, ale není to úplně tak. Ale tohle je spíš taková, řekněme, turistická zastávka, protože jsem chtěl vidět, jak to tady vypadá. OK. Jedu! Tak jo, hele, tímhle s tím spotem ukončím i celý tohle video. Ten týden tady, který jsme měli, byl super, moc jsme si to tady užili. I když, jak jsem říkal, o ježdění to úplně tolik nebylo, měli jsme tady spíš takovou dovolenku. Ale tady v okolí Malagy je ještě spousta dalšího ježdění, možná víc na endurový kolo, takže rozhodně jsou ještě důvody, proč se sem vrátit, a pokud zvažujete se sem podívat, tak určitě to můžu jedině doporučit. Hele, já doufám, že vás to bavilo. A já se budu těšit zase příště u dalšího videa. Tak se mějte pěkně a zatím čus! Ještě nevím přesně, jak to bylo.